Pálená je proto, že tady oni razili se, přesně se tady oni šířili báje, že existovala, že tady někdo dokonce i procházel. Už jsme vlastně tady už jsme za tou osou tý vlastně hlavního překopu a už je tady odbočka na právě na Černý lom. No a tady v tom místě, kde jsme teď, stojím teď, v podstatě je odbočka, je vidět, co tady je za strašlivý materiál, ten všechno opravdu jako to muselo dát obrázky kopat a pažit. A tady by teoreticky měla pokračovat bájná štola. Tady nám něco teklo. Tady jsme vlastně pod přípravou asi do vrchního komína, který si tady těžaři z nějakého důvodu začali připravovat. Zřejmě tady chtěli tady otevřít nějakou další nálepku, nějaký lom, ale jak vidno je tady vidět i tyhle ty náteky, takže tady samozřejmě teda bylo ten vápenec ne tak úplně zase kvalitní, tak buď to byl nějaký technický komín, nebo to mělo být možná nějaká kvůli vytrání, nebo jako kvůli průzkumu, těžko říct dneska. Jsme opět v západní části podzemního komplexu Mořina. Tentokrát se vydáme za největší záhadou zdejšího podzemí, kterou je bájná štola. Podzemní komplex totiž tak úplně neodpovídá dochovaným nacistickým plánům. Chybí tu skutečně ona bájná štola. Tady se nacházíme v vrstvách, které pro tu těžbu naprosto nebyly vhodné. Je tady spousta železných příměsí, je tady hned za mnou zase je vlastně břidličná nějaká vrstva, takže pro tu těžbu tady vlastně už v tomhle místě to bylo naprosto nevhodné, takže i tady ta odbočka vlastně jenom slepou odbočkou. Do štol jsem se vypravil už na podzim, teď v zimě dovnitř nesmí ani běžné návštěvy, ani ty mimořádné, jako je právě ta naše. Rušili bychom netopíry. Ty netopíři především potřebují pro svoje přezimování absolutní klid. Každý vyrušení toho netopíra nebo těch netopírů, potom když je třeba větší zvuk jich tam v tom určitém místě, znamená pro ně v případě probuzení ztrátu energie, kterou potřebují pro přežití až do jarních měsíců. Ono už i v podzimních měsících tu o netopíry tak trochu zakopáváme. Tohle je závol, ale vypadá, že v něm někdo kopal. Je to závalu se pokoušeli kopat už kdysi nějaký trampové asi. Byly tady docela, ještě před pár lety, tady byly zřetelné schody vykopané, tady dokonce jeden ještě zbytek rýčku, tady někde se, ale tam je kopací lopatka. No a tady vlastně ta chodba se spojuje s tou vedlejší, je takový možný taková obíhačka. Bájná štola měla propojovat podzemní komplex Mořina s lomem Alcazar u Berounky. Nacisté v Alcazaru za války plánovali umístit továrnu na motory. To jsou všechno pozůstatky vlastně po té činnosti různých těch výzkumných skupin tady, nebo těch dobrodruhů, který tady po sobě zanechali takové různý náčiní a zbytky nějakého stolku tady a to je patrně ještě možná i po základně CMA, nebo nějakým způsobem, pak to se mi odnesl nějaký stolek evidentně, no a tady zase zbytek, zase další západky, tady to je krásně vidět, když ten vůz projel nahoru, takhle to nazvihnul. A za ním to zapadlo, teda vraza byla samozřejmě ve štole vodorovně nadvozen, takže když ten vůz projel pod ní, tak to za sebou zavřela. Do systému podzemních chodeb byl v minulosti možný přístup hned z několika lomů. Chodit sem ale není úplně pro každého a tak se v posledních letech chodby zajišťují a opatření je čím dál tím sofistikovanější. A to, jak je ten kužel hodně strmej, tak z toho plyne, že bylo to, jak to bylo zvenku zasypaný. Takže tam východ opravdu tady není daleko. Pokud se nacisté na vyražení bájné štoly skutečně připravovali nebo se do ní skutečně pustili, čekal je pořádný úkol. Z konce známých chodeb je to k Alcazaru ještě 2,5 kilometru. Ze stěny nám tady trčí vzduchová trubka vedoucí až na povrch. Na povrchu dokonce je tam možný i odhalit. A bylo to vlastně přívod takového vzduchu právě tady při nějakých navrtáčky a případně na další nějaký tady pneumatický nástroj. Rouda vedoucí sem až z povrchu. A jak jsme asi hluboko? Nad náma je to nějakých 30 metrů. Cestou k bájné štole míjíme odbočky do kdysi provozovaných lomů. V lomu Jižní kříž má být podle jedné z legend pod křížem zakopaná kytara, která tu zbyla po jakési Hance.
Tady je odbočka tedy k Pustému lomu a k lomu Jižní kříž. Je to místo, kde se trampové sem mohli dostat. Dneska je tam mohutná uzávěra proti vniknutí nepovolených osob do podzemí, protože samozřejmě to je dodržovat ten režim. Má to význam pro to zimoviště, že se sem prostě nedostávají lidi nepovolení do toho prostoru a ne narušují tady klid těch letopírů. Pověst o Hance je z pověstí o Hagenovi asi nejznámější. Hanku měl Hagen zavraždit, když si odskočila od táboráku. Takže to jsou vzduchový vrata. To byly větrné dveře, které tady byly, jak si uzavírali chodbu. No a znak tam přidělal tenkrát Lacová hoda a jeho se nemá, když tady tenkrát dělali ruskou bajné školu. Tak se to z té doby dochovalo. Takže tady trampové taky řádili, hospodařili tady. Je tady nějaký kutloch, je to tady vidět, bohužel takhle se chovali někteří lidi i taky tady. A není to taková výjimka. Stopy po Greco. Po Hance prý její kamarádi našli jen stopy po souboji a krví zbarvenou vodu ve studánce. Najít prazáklad téhle legendy se pokoušeli mnozí, marně. Jdeme tady k bájné štole, k závalu, který je před bájnou štolou. Vlastně vidíme, že už tady se ta chodba rozšiřuje. Byla tady zřejmě i příprava na tříkolejnou trať. Tak jako je tomu vzadu ve Vlčí štole u Rybízáku. No a zával tady nám odděluje tu část, která ještě bezprostředně pak už měla vlastně být vstupem do bájiny štoly. Nás ale cestou ke štole čeká jedno zpestření. Zase je to prokopáno už mnoho let a je to tudíž úlezné. Já polezu asi první. Zalezu tam. Pak ti podáš mi kameru a tady jen takhle si to podáme, pak když se ti blbě lezlo. Jo, já si teda uvidím. Vem si rukavice. Tak tady má rukavice, jestli je. Konec hlavní sběrné štoly vypadá skutečně trochu zvláštně. Zatímco jinde vedou odbočky od hlavního překopu, tady se odbočka po rozdvojení vrací. Chce vidět, že tady byla příprava jenom jednokolejná tráť, jako která tady sloužila pro tu dražbu, pro tu přípravu té dražby, ale byla připravená škola na tříkolejný zřejmě provoz. Nicméně, nebo nemají tyhle ty části na tříkolejný provoz, nicméně jako bylo tady těženo vždycky jenom vlastně tou jednou kolejí. No a bájná štola je to proto, že vlastně jsme tady v části, která měla pokračovat podle projektu z roku 1943, který si Němci naplánovali až do lomu Alcazar u Berounky a plánovali tudy vlastně dopravu materiálu skladna přes důlní malodrážku až do Alcazaru, kde měla být vlastně výroba motorů, pokud mě informace mám správný, a motory potom už se kompletovaný měli jezdit tady pod zemím. Existenci bájné štoly se v 80. a v 90. letech pokoušeli prověřit výzkumníci ze společnosti CMA. V závalu proto prokopali průchod. V ose hlavního překopu se snažili najít stopy po bájné štole. Nenašlo se ale vůbec nic. Bájná je proto, že se nikdy nevěděl. A bájná je proto, že tady oni vrazili se, přesně se tady oni šířili báje, že existovala, že tady někdo dokonce i procházel, že prostě našli se prostě v úvozovkách pamětníci, kteří tvrdili, že tam samozřejmě procházeli, že existovala, že byla vyražena a podobně, ale čistě logicky v roce 1943, když byl projekt, tak i kdyby celý rok 1944 razili, jakože už měli pak úplně jiný starosti, tak by měli co dělat, aby se bylo to plánované až do roku 1949, myslím, ta ražba, takže opravdu by to nestihli a pokud stihli, tak stihli tady ten úsek, možná ještě pár metrů dál, závaly bohužel pro masivní. Jdeme se podívat na výsledky práce CMA, jsou patrné už desítky metrů daleko od závalu samotného. Je to všechno vlastně, co tady na té chodbě je vyvozený, to je vyvožený, to je vlastně materiál nakopaný, který tady tenkrát výzkumníci právě se snažili překonat a snažili se prokázat, jestli tedy bájná štola byla či nebyla vyražena. No a v podstatě neměli kam to vozit, takže tady takhle to nejjednodušším způsobem vyváželi do té chodby.
se vlastně jakoby vracíme směrem... My se vracíme směrem k hlavnímu překopu. Jdeme do, jakoby do křižovatky hlavního překopu. Je tady vidět, že jsou tady krasové poruchy, které samozřejmě potom způsobovaly ty závaly, byly plný sedimentů. Zával, který ukrývá odpověď na největší zdejší záhadu, se jmenuje Monte Carlo. Takhle podobně byl udělaný průkop i právě ve Vlčí štoly do Rybízovýho lomu, který potom ovšem časem zase tak kompletně zavalil a dneska to je zase neprostupné a neprůchodí. To pažení už po těch letech je samozřejmě velmi, velmi narušené. No a tady v tom místě, kde jsme teď, kde stojím teď, v podstatě je odbočka, je vidět, co tady je za strašlivý materiál, to je všechno opravdu jako to muselo dát rozmobrásně kopat a pažit. A tady by teoreticky měla pokračovat bájná štola, ale jak vidno, nepokračuje. No a tam vepředu ještě je vlastně kousek vidět zase nějaký výdřevy. Zřejmě to je teda z druhá strana toho závalu Monte Carlo z té hlavní chodby, která tady ještě kus asi pokračovala. Ale bájná štola jako taková měla být vlastně tady v tom na tom místě. Ten směr by tady. Teď jsme vlastně v ose toho závalu, ke kterému jsme došli. Mělo by tomu tak být, no v podstatě je to tak. My jsme ho obešli bokem. Je podle otcova tvrzení a podle toho, jak to zaměřovali, kdyby tady vlastně mělo být. Mělo být pokračování, nebo tam někam by měla být zvážná bájná štola, ale jak vidno, je to prostě prakticky marno tady cokoliv kopat, protože je jasný, že kdyby tenkrát tady to nějak razili, tak by to určitě lépe vyvážili. Je to skutečně trochu divné, štola totiž přechází přes osu případného pokračování hlavního překopu na druhou stranu a za závalem pokračuje do Červeného a Černého lomu. Je tam vidět prostě výdřeva, takže vidět, že už jsme vlastně tady už jsme za tou osou tý vlastně hlavního překopu a už je tady odbočka na právě na Černý lom. No v Černém lomu po pár metrech vlastně by bylo zase takováhle podobná chodba. Pokračuje, když se tam vleze z druhé strany a takovýhle podobná výdřeva, dostane se člověk k tomhle závalu z druhé strany. Radši se tu nebudeme zdržovat. Podobný průkop závalem o kus dál totiž už vzal časem za své. Tady tomu, koukám, že tady tomu vystužení pomohly i v Krušovicích. No, koukám. Bájná štola tak skutečně zůstává jen bájná a netřeba hledat za neprostupnými závaly nacistický poklad, i když se pověsti o něm hezky poslouchají.